Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Nýrsku proběhl zahrádkářský ples. Na něm nemohla chybět kapela k tanci, několik vystoupení, jídlo, pití a bohatá tombola. Bál uspořádala základní organizace Českého zahrádkářského svazu Nýrsko. Tato událost měla v letošním roce významné půlkulatiny. Je to v pořadí 55. ples. Sice byla 3 roky pauza, ale letos jsme to opět zkusili, tak věříme, že bude účast hojná a že se nám tento ples po těch 3 letech opět vydaří jako ty dřívější. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás tady všechny srdečně přivítal. Hraje nám kapela Regent ze Stankova, pan Dušan Fitzum vede kapelu. Pro dnešní večer jsme připravili bohatou tombolu, 500 výherních lístků, každý vyhrává. Připravili jsme předtančení Domů dětí a mládeže v Nýrsku. Pak jsme připravili na 10. hodinu další přetančení Dešenický spolek. Na 11. hodinu máme dámskou volenku. Doufám, že se chlapi pochlapí a máme tady připravený karafiátky. Koupí manželce tu květinku a odnesou si ji domů. Připravili jsme na 11:45 přetančení Grant Domů dětí a mládeže Nýrsko a pak půlnoční tombolu, kde losujeme o 23 výherních cen zhruba hodnoty možná 30 tisíc. Cena lístku do půlnoční tomboly je pouhých 10 korun, tam se losuje o tyto atraktivní ceny. V průběhu plesu bylo možné využít fotokoutku. Neměli jsme to, je to novinka, ale vidíte, že už se to tam jako zaplňuje, takže to bude fungovat 4 hodiny, to bude fungovat zaplacená režie a fotky zdarma. Organizátoři zajistili i občerstvení. Máme všechno ve své režii, máme jak výčep, tak máme bar, máme kuchyňku, tam si děvčata připravují jednohubky, chlebičky, párky. Kromě tohoto plesu mají nýrští zahrádkáři na letošní rok v plánu ještě několik dalších akcí. Připravujeme besedu, podle mě to budou nějaké kytičky, děláme to v knihovně nad městskou knihovnou v tom sálečku. A další akce je na poslední víkend v červenci. Pan Novák, inženýr, bude dělat denívky na Moštárně. Pak připravujeme do Klatov, to už je koncem září, zahrada v Pošumaví. A pak budeme dělat o nýrské pouti, druhý víkend v říjnu. Budeme dělat tradiční nýrskou výstavu, kam pozveme širokou veřejnost. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.